OK, takže čau a vítejte u takového minifail videa. A teďka hraju pár minut populární českou hru, kterou pokud se někdo zajímáte o české herní vývář, jako určitě všichni známe, ano, je to Kingdom Come Deliverous, nebo Deliverer, to je tam to poslední slovo mi dělá ještě problémy. A tak si jdu na koni, že? Chci něco vyfotit, chci se podívat, jak ta příroda je nádherná, nicméně teďka to jedu na 30 fps, ale mám to úplně na ultra detaily. Ale si myslím, že i tak to až tak není příšerný, na ultra, na high už by to bylo asi celkem v klidu. No nicméně jel jsem si na koni, že jo, proč ne, proč si nezajet na koni. No a tak jsem dojel sem, tady něco někdo vypálil nejspíš, pár zdechlých vojáků, no ale o to by nešlo. Skočím sem, že, jako zajdu si semka s koněm, tak ten hajzl prostě nevyskočí, tak skáču, no a potom mrt. Objevím se tady v té trávě, tady jak jsem teďka, hledám koně 10 sekund, tak se pořád oblížím, tyjo, kuň nikde, potom se podívám, no a podívejte se na něj. Kůň je prostě ve vzduchu a já ho můžu volat X-kem. No a ten debil na mě čumí, no takže zde máte takovýto minifil. Když hledáte koně a on je ve vzduchu a úplně vás ignoruje, ještě jak se nádherně hýbe, to mě úplně prostě... Úplně mi to ve mně, nevím co, nebudu to radši už víc komentovat, takže vidíte, nádherný kůň ve vzduchu. No, prostě Kingdom Come Deliverous. OK,